Když jsem vyrůstal, slýchal jsem mnoho příběhů o démonech a andělích, protože jsem vyrůstal ve velmi nábožensky založené rodině. Ale to se netýká mého prvního setkání s démonem. Pracuji jako řidič Uberu, takže často vozím teenagery z baru domů v pozdních večerních hodinách. Vlastně to bylo jako každá jiná zakázka, kterou jsem jako řidič Uberu zažil. Zastavil jsem před oblíbeným nočním klubem. Můj klient otevřel dveře na straně spolujezdce. Za mě bylo zvláštní, že si okamžitě sedl dopředu. Většina lidí si prostě sedá dozadu. Jeho jízda byla trochu delší, než bylo běžné. Ale bylo to blízko mého domu a byly skoro 3 hodiny ráno. Takže bych mohl mít pro dnešní večer hotovo. Poté, co nastoupil, jsem se vydal směrem k jeho vzdálenému cíli. Obvykle si taky rád povídám s lidmi. Tak jsem se podíval jeho směrem v zrcátku a všiml si, že na typického kluka z nočního baru je oblečený velmi formálně. Mohlo mu být něco kolem 27. Měřil tak 1,80 m. A jeho obličej se zdál být docela pohledný. A tak jsem se ho ve snaze navázat konverzaci zeptal. Tak co? Jakou jsi měl noc, Kyle? Jeho jméno jsem se dozvěděl prostřednictvím Uberu. Samozřejmě přes aplikaci ve chvíli, kdy jsem ho vyzvedával. Nebyla špatná. Dostal jsem to, co jsem potřeboval, ale doufal jsem ve víc. Řekl hlubokým, ale velmi uklidňujícím hlasem. Nevím, jak to popsat, ale působil velmi důvěryhodně. Takový ten typický otcovský tón. A jaká byla tvá noc? Měl jsi dnes večer nějaká zajímavá setkání? Zeptal jsem jim směrem. Ani ne. Odpověděl jsem a ukázal mu na stupní prsten. 18 let už jsem šťastný a stále počítám. Chvíli počkal a pak řekl. Opravdu? Nepodvedl si tak náhodou svou ženu Samantu před 3 lety pohádce, kterou jste měli kvůli penězům? Zrovna ve chvíli, kdy přišla o práci? Podíval jsem se na GPS. Pořád to bylo docela daleko. No, nejsem si úplně jistý, o čem to mluvíš. Odpověděl jsem s přísným tónem v hlase. Zvýšil jsem hlasitost hudby na volantu. To snad není pravda. Asi se mi jen zdálo, co řekl. Už musí být pozdě, nikdo neví, že jsem měl románek a že to byl omyl. Musel to prostě jen dobře odhadnout. Vadilo by ti, kdyby na to náhodou přišla? Zeptal se. Nemá na co přijít. Tohle se nestalo, jsme spolu šťastní. Pravda. Moc by to asi nezměnilo. Ona o tom už totiž ví. Ví o tom prakticky od začátku loňského roku. Stefanie totiž pracuje ve stejné firmě. Vlastně jsem nikdy nepochopil, jak si můžete odpustit takovou zradu. Hnusná vlastnost. Narazili jsme na semafor. Dupl jsem na brzdy a hlasitě vykřikl. Co si do prdele zač? A co ode mě chceš? V tu chvíli jsem byl dost viditelně naštvaný. Podíval jsem se na GPSku. 180 metrů do příjezdu. Tomu muži chvíli trvalo, než se po náhlém zastavení narovnal na sedadle. Prosím tě, přestaň s tímhle představením. Hněv mi není k ničemu. Zajímají mě jen tvoje hříchy. Řekl to téměř otráveně. Jako by to měl být on, kdo je v téhle situaci naštvaný. Tak co tedy chceš? Co ti mám dát, abys mě nechal na pokoji? Široce se usmál. Od tebe vlastně nic nechci. Mnohem raději bych místo toho uzavřel dohodu, jestli máš zájem. Mám takový pocit, že nemám moc na výběr. O jakou dohodu jde? Podíval jsem se na GPSku. 110 metrů do příjezdu. To, co chci, jsou tvé hříchy. Řekl to s úlisností jako had. Moje hříchy? A co to vůbec znamená? Chceš, abych se ti vyspovídal jako nějakému knězi? Odpověděl jsem mírně rozlobený. Vlastně, spíš naopak. Chci, abys v mém jménu páchal hříchy. A já tě za to pak odměním ekvivalentně k hříchu, který jsi spáchal. Jak ti to zní? 30 metrů. Chtěl jsem toho blázna prostě jen vyhodit a vyrazit domů.
Jo, no jasný, víš co, můžeš mi říct zbytek detailů potom a já ti dám třeba všechny své hříchy. Řekl jsem přehnaně dramatickým tónem. Muž se usmál od ucha k uchu. Ale výborně. Udělal jste mi hned lepší noc, pane. Pokud tedy souhlasíš, vem si mou vizitku a měj ji pořád u sebe, až budeš páchat své hříchy. Ještě lepší by bylo, kdybys přitom vyslovil mé jméno. Přesně jak je na kartičce vytištěno. Příští rok v tuto dobu tě opět navštívím. Stačí, když mě vyzvedneš. Taky bych měl zmínit, že pokud se vrátím a nebudu spokojený s tím, co mi nabídneš, vezmu si jako platbu něco jiného a už se pak nikdy neuvidíme. Poté jsem zastavil na místě, které si vyžádal, abych ho vysadil. Byla to jen stará non-stop jídelna kousek od dálnice. OK, tak jsme tady. Výborně, pronesl, když mi položil kartičku na sedadlo, když vystupoval. Následující rok byl pro mě docela náročný. Nešťastnou náhodou jsem srazil autem člověka a zabil ho. Pak jsem se stal alkoholikem, což taky ovlivnilo mé manželství. Opět jsme se hádali. A já opět ujel. Strávil jsem noc v motelu s jednou šlapkou. Vyšel jsem ven před motel si zakouřit. Joj, jasně. Další zlozvyk, který jsem si osvojil při své cestě. Zapálil jsem si cigaretu a potáhl, když najednou jsem uslyšel ten známý hlas. Naprosto úžasné. Jsi skvělý. Tohle jsem od tebe opravdu nečekal. Řekl Kyle téměř radostným tónem. Neúmyslné zabití, nevěra, všelijaké závislosti a zanedbávání manželství. Nikdy jsem si ani nepředstavoval, že přineseš takové ovoce. Za takový zázračný přínos sobě samému ti uděluji 3 odměny. Takže? Co pro tebe můžu udělat na oplátku za tak kvalitní hříchy? Zapotácel jsem se a málem upustil cigaretu. Co to sakra je, o co tady jde? Co tady děláš? Jak jsi mě našel a o čem to do prdele mluvíš? Co? Co ti myslíš? Je 3:31 ráno, stejně jako ten poslední den, kdy jsem ti řekl, že se vrátím. Jsem tu vlastně proto, abych tě odměnil, přesně jak jsem slíbil. Démon nikdy nevezme své slovo zpět. Teď si řekni, co si přeješ za odměnu jako součást naší dohody. Počkej, ty jsi démon? Asi už to tak bude. Konkrétně démon, který potřebuje hříchy. A ty mi hodláš dát několik docela cenných hříchů. Co bys teda chtěl jako odměnu, abych si mohl vybrat tvé hříchy? Počkej, co tím teď myslíš? Nikdy jsem si na tebe ani nespomněl, hovno, skoro jsem na tebe zapomněl. Prostě mě nech na pokoji a běž do prdele. Po těchto slovech se podíval do země. Cítil jsem se dost nesvůj. I když stál několik parkovacích míst ode mě, cítil jsem se velmi nejistě. Pamatuješ si, co jsem ti říkal, že se stane, když nesplníš svou část naší dohody? A ty jsi nechal mou vizitku. Celou dobu si ji měl v autě. Nikdy se z ní nezbavil. A to znamená, že si přijal naši dohodu. V tom samém autě, kde jsi spáchal právě tyto hříchy. Pokud s tím nebudeš souhlasit, vezmu si od tebe ekvivalent toho, co mi dlužíš. Chtěl jsem promluvit, ale on začal kráčet mým směrem a přerušil mě. Slyšel jsi někdy tohle lidské přísloví? Nevypisuj šeky, které nemůžeš proplatit. Stál teď přímo přede mnou. Díval se mi přímo do očí. Viděl jsem, že jeho oči jsou černé a pohlucují veškeré světlo, které nás obklopuje. Zeptám se tě tedy ještě jednou. Chceš si vybrat svou platbu? Nebo chceš, abych si já vzal tu svou? Řekl to hlubokým podtónem, ze kterého mi přeběhl mráz po zádech. Zapotácel jsem se a málem pochcel. Ten člověk mluvil naprosto vážně.
Měl jsem z něj hrůzu a netušil jsem, co se chystá udělat. A tak jsem vykřikl. Ano, ale já nevím, co chci, prosím. Nech mě na pokoji. Kyle se trochu uklidnil. Mluvil mnohem klidnějším tónem. Tvé hříchy jsou docela velké, víš? Neseš dost velké ovoce, tak tě nemůžu nechat jen tak jít. Hříchy, které bys v budoucnu mohl vyprodukovat, pro mě mají mnohem větší cenu. Taky ale nemohu ovlivnit tvé rozhodnutí. Musíš ho učinit ty. A mně už dochází trpělivost. Rychle jsem přemýšlel a vyhrkl, co mě napadlo. Byl jsem tak vyděšený. Nechtěl jsem, ať na mě zírá. Ty jeho oči. Přísahám, že to byla ta nejnepřirozenější věc, jakou jsem kdy viděl. Místo očí prostě černé díry. Žádné oči. Tak jsem prostě řekl první tři věci, které mě napadly. Chci peníze. Chci bezpečí a chci být zdravý. A teď už prosím tě táhni. Kyle se usmál. Jeho oči se vrátily do normálu. Dobrá tedy. Výměnou za tvé hříchy ti poskytnu peníze. Bezpečí a zdraví. Prosím, ať je to příští rok jednodušší. Pak jsem zamrkal. Probudil jsem se doma v posteli se svou ženou. Démon nelhal. Zůstal věrný svým slovům. Na hříchy, které jsem spáchal a které mi démon té noci vzal, si nikdo nevzpomněl. Všichni zapomněli na muže, kterého jsem srazil autem. Necítil jsem potřebu pít ani kouřit. Moje žena zapomněla na hádku, kterou jsme měli minulou noc. A démon taky splnil svou odměnu. Téhož dne byl na mé jméno otevřen nový bankovní účet. Bylo tam 10 milionů dolarů. Moje tělo se stalo atletickým. Přes noc jsem zhubl přes 50 kilo. Byl jsem v naprostém úžasu ze všeho, co se stalo. Toho rána jsem spadl ze schodů, protože jsem byl příliš zmatený, než abych si uvědomil, že jsem přehlédl jeden schod. Když jsem dopadl a zvedal se, necítil jsem žádnou bolest. Dokonce jsem neměl ani jednu modřinu. Kyle, nebo jeho pravé jméno, které jsem se dozvěděl později, bylo Calcifer. Navštěvoval mě každý rok, aby pozbíral mé hříchy. A udělal, jako by se nikdy nestaly. Pak mě za to odměnil. Teď je to téměř 55 let, co jsem se s Calciferem setkal na sedle spolu je Seubru. V jeho jménu jsem spáchal mnoho hříchů. Ještě jsem ho nesklamal. A nechci zjišťovat, co se stane, když to udělám. Ale jedno vím jistě. Jakmile jednou uzavřete dohodu s ďáblem, není cesty zpět. Všechny tyto dohody jsou věčné. Žiju už něco přes 100 let. Moje žena zemřela před 10 lety. Znovu stárnu. A už prý nebudu moci žádat mládí jako dar od Calcifera. Zpočátku jsem si myslel, že je to skvělá dohoda. Že můžu dělat cokoliv a bez následků. Ale rok za rokem mi stále bere hříchy. A s nimi pomalu i mé emoce. Tak budu pokračovat v plnění své části dohody. Dokud nezemřu. Už si ani nepřeju žít. Nemá to smysl, protože aniž bych věděl. Calcifer mi vzal něco, o čem jsem ani nevěděl, že mám. A schopnost dělat v mém životě chyby je téměř úplně bez následků. Že ani nevím, jaký je rozdíl mezi dobrem a zlem. Nic pro mě nemá smysl. Démoni vám vezmou věci, o kterých jste ani nevěděli, že je můžete ztratit. Nikdy neuzavírejte dohodu s démony. Nikdy totiž nevíte, co si ve skutečnosti vezmou.